Tak, natočíme video pro tetu Marušku. Bude se jmenovat Větráme zadek a jíme slona. Jakube? Co to děláš ty? Podívej se na mámu, šup. Podívej se na mámu. Oh. Čau. Ty máš slona, jo? A ty ho celýho sníš. Toho slona, jo? No teda. Chudák slon, nejedz ho tolik. No? Jsi teda bojovník. No. Řekni tetě. Když jsme takhle nahatý, tak se mrskáme úplně nejvíc. No. No. Tak jdeme zase nahoru, jo? Kde je máma? Tady, viď? No a kde máš slona? No kde je slon? Se odsásá postel, viď? Tak řekni čau tetě a Teresce a Fridovi Romanovi. Řekni čau. Tak čau.